Koroňák nám už po druhé zrušil písmenkový koncert. A my tady na Střezině jsme se rozhodli, že to tak nenecháme a uspořádáme nejen písmenkový koncert, ale akci, které se budou moct zúčastnit všechny obory, nejen ten hudební. A nebude to koncert, bude to písmenkobraní. A k tomu vás chci pozvat. O co jde? Vymyslet, natočit a poslat nějaké vaše malé tvoření, ve kterém budou hrát významnou roli vybraná písmenka. Muzikanti už vědí, o co jde. Tak například, když byl písmenkový koncert na téma písmenek K a S, tak hrál na klavír, na kontrabas, na klarinet, na saxofon. Hráli všichni Karlové, Kristýnky, Slávkové. Hráli všichni od paní učitelky Skrbkové nebo od pana Kočnara a tak dále. O co jde tady v tom našem písmenkobraní? Tam jde o to vybrat a vytvořit něco na B a R. Může na to B nebo na to R být název, nebo autor, nebo technika, kterou se to provede. Na bicí nástroje, baskytaru, rumba koule. Může to být skladba od Bedřicha Smetany, nebo od Bacha, Beethovena, Rimského, Korsakova. Tanečníci nám můžou nahrát a poslat třeba, jak dělají Batman, tandy, releve, rozcvičení, nebo nějakou ukázku baletu. Výtvarníci na B a na R. Barvy podzimu, batikování, houška, nakreslit rumcajze, nebo raketu, můžou vymodelovat robota. Divadelníci můžou předvést třeba nějaký monolog, nebo krátkou scénku, nebo etídu, pantomimu, B a R, tak třeba brejle, brambory, rýma, nebo rozhodování, rambo, to já bych nemohl. Nebo na téma rodiče, rozlobený rodič, babiččiny brejle, rozsednuté babiččiny brejle, nebo různobarevná rýma. Nevím, to už nechám na vás. Nápady, výtvory, střípky a klípky mi prosím posílejte do 15. listopadu na mailovou adresu r.skerik@strezina.cz. Můžete poslat celé video nebo jenom třeba formou odkazu na YouTube, já už si to budu snažit nějak zpracovat a budu hrozně rád, když mi tam pošlete i nějaký nepovedený malý střípek z natáčení. Něco srandovního, co se třeba nepovedlo, a může to být jenom skutečně pár vteřin. Moc se těším na naše společné písmenkobraní. Čau.